Když jsem se probudil v nemocnici, tak jsem si pamatoval akorát Čiťa. To všechno znám z vyprávění. No, určitě by mu mohl přinést zlepšení. Potřebuje zlepšovat paměť ještě pořád. Institutu pomoci mozku má individuální kognitivní trénink. Má ten individuální program Rehacom, který je zaměřený na 3 druhy paměti. Potřebuje zlepšovat jemnou motoriku, aby mohl psát, aby se mohl sám o sebe postarat. To je důležitý. Kaničky už si umí zavázat, to všechno už se naučil, on se umí i sám oholit.